vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Už jsem vody nažbluňkaný dost v tuto chvíli. Za celou dobu, co tu točím, jsem vypil tolik čajů a tolik šťáv, že už teď jsem přežblunkaný vodnáři. Asi je na čase se pustit do výkladu pro vás. A k tomu si tady vytáhnu kartu z vrchu balíčku a vychází vám kolibřík. Kolibřík. Připomíná mi energie motýla, který nám tady vpadnou už do jednoho z výkladů. Je to taková podobná energie. Taková jako jemňoučká energie je potřeba. Takže možná máte být takový jako decentní, jemňoučcí, bytí, rychlí, ale pojďme se podívat na kolibříka do knihy. Strana 96, takže vezmi knihu, co máš u sebe nejblíž. Nalistuj si stranu 96 a přečti si, o čem bude tvůj měsíc březen. Jo? A já ti tady zatím najdu toho kolibříka. Tak. Radost, hudba, láska. Kolibřík plný radosti si na zlomek vteřiny odpočinul na štítu, který někdo položil mezi orchideje. V zimě kolibřík migruje do Jižní Ameriky, aby hodoval na svém oblíbeném nektaru z květů, kterých je tu hojnost. Speciální vír namalovaný na štítě vyjadřuje vibrace, teplo a pohyb tohoto krásného ptáka. Stejně jako mé prsty vyjadřují, že jsem maloval akrylem obrazy. A neumyl jsem si. Jak zní kolibříka rada? Co jsi dostal, to rozdávej. Uvnitř nic neschovávej. Krása není zrada. Krása není zrada. Krása není zrada. Krása není zrada. Naslouchej jednotvárnému zvuku bzučení kolibříka. Což mi teď připomnělo film Petr Klíč. Jak on se jmenoval? Petr Klíč byl ve jménu, tuším, nebo Pestrobarevec. Petr Klíč pestrobarevný. No prostě je to o nějakém lišarobě. Je to o dvou ženách, které se milují. To je prostě hraje roli dominance a submisivita, sexualita, jak se utváří jejich vztah. V tom filmu hovoří o dvou, a teď jsem nedával moc dobře pozor v tom filmu, ale o dvou lišajích,
a o zvuku. Že se dají rozpoznat jenom díky zvuku. A to mi tady teď přijde. Bzučení kolibříka. Kdo ví, jak bzučí kolibřík? A teď. Rada pro nadcházející měsíc. Pokud nevíš, jak co zní, jaká je podstata, pokud nevíš, neznáš, chybí ti ta znalost té věci, mlč. Mlč. Teď máme léto. Na podzim kolibřík odlétá na jih, aby se vyhnul zimě. To jsem si říkal, jaká je to cesta dlouhá pro tak drobného ptáčka. Lidé žijící na jihu, Májové a Inkové, považovali kolibříka vždy za magického tvora. Má unikátní způsob letu. A vydává zvláštní zvuk, asi jako radši, když chrápe. Vypadá, jako by tančil ve větru z květu na květ a vysával z nich vonavou šťávu. Zvuk, který vychází z jeho rychle vibrujících křídel, má velkou vnitřní sílu. Některé druhy kolibříka mají nádherně zbarvené peří, aby upoutaly svoje partnerky. Věříme, že kolibřík má nás má hodně co učit o radosti ze života a síle o zvuku a vibracích. Tvůj zvuk, tvoje vibrace. I to je zvuk, i to je vibrace. Vydávej zvuky, vibruj. Jo. Některé kmeny používají magické peří z kolibříka jako součást ceremoniálních předmětů, které slouží jako šamanský led na získání lásky. Otevírají srdce a přivolávají milovanou osobu. Existuje úzké spojení mezi kolibříkem, voňavkami a vyzařováním květin, které skrývají sladký nektar hluboko uvnitř květu. Během letu vydává kolibřík zvuk, díky kterému se květiny otevírají. Jakmile ho uslyší, začnou nabízet ptáčkovi svůj nektar. Na oplátku jim kolibřík přináší pyl zimních květin. Jak je to mocné! Jak je to mocné! Jo, takže na vás někdo promluví a vy uděláte. No dobrý. Pokud vletěl kolibřík do tvého života jako šipka, máš magické a radostné srdce. Umíš spřádat pozitivní vzory, jednání pro sebe a lidi ve tvém okolí. Ať se stanou tancem čisté radosti, potěšení a lásky, protože proto všechno byla kolibříkovi nadělena jeho krása. Druzí potřebují tvoje světlo a pohyb. Pomáhá jim, když se změní a naučí se smát. Užívej si života plnými doušky. Kolibřík zná tajemství hudby, zvuku a vibrací. To mi teď vyběhla písnička sem. Jak to tam zpívá ta postava? Jsem zkažená, jsem nemravná. V indickém seriálu na Netflixu teď. Takový indický seriál. Suitable Boy se jmenuje, už jsem si vzpomněl. Že jsem o tomhle seriálu mluvil v jiné situaci, v jiných souvislostech, v jiném videu. A je tam indická postava kurtizány, řekněme. A ona zpívá tohle písničku, jsem nečistá, nebo jsem zkažená, je to v tom duchu, ale velmi pěkná, velmi pěkná. Kolibřík v obrácené poloze poukazuje na témata lásky a smutku. Dovolil si, aby smutek uzamknul tvoje srdce? Zmítají tebou pocity závisti? Kdy závidíš jiným lidem to, co nemáš, místo aby jsi uvědomil, v čem spočívá tvoje bohatství? To je výzva pro příští měsíc. Jo, abyste jako nezůstávali ve smutku, i když já tuhle radu nemám rád. Ale sám vím, jak těžký je ze smutku vystoupit
když nejdřív potřebuju svůj smutek procítit, a tady to je jakýsi jiný smutek, toho není jako truchlení. To je jako kdyby dovolil si, aby smutek uzamknul tvoje srdce, to je jako kdyby tvůj nejvyšší cíl bylo poddat se tomu smutku. V případě mého truchlení to tak nebylo. Prostě jsem byl v smutku a musel jsem z něj vystoupit až teprve, když se věci protruchly. Ale nebylo to, že bych se v něm zamykal tak dlouho. On se přiživoval různými úmrtími. Na konci roku, když už to byl šestý člověk, co mi zemřel, tak jsem měl pocit, že už... Takže to není to, jo, co jsem si prožíval. Vy jako kdybyste tam měli smutek, do kterého se zamykáte z nějakého důvodu a jedno z jakého. Tak to je chyták. Drží se ti negativní myšlenky, sebelítost, odříznul ses od světa, nebo začal si stagnovat. Možná potřebuješ čas na rozjímání, abys objevil zdroj svých neradostných pocitů. Takže vzívej kolibříka, utrhni květinu, vdechni její vůni a připoj se k tanci života. Nemyslím si, že by bylo nutné trhat květinu, ale můžeš si prostě jen přivonit. Praktikuji jemné bzučení, vnitřní vibrace, které pomáhají výrazně v obnově té radosti. Přičemž ten zvuk nemusí být úplně radostný, on ti může přinést radost. Z ničeho nic ti to může přijít vtipný, že vyhráváš bzučení, vrčení. Tak. Uj. Já se budu těšit příště. Papa. Papa, kolibříci.